No, después yo entiendo este papel. Imagino una, yo la hizo de Pak na pravý, ruce takový sráč. Nebo. Tak, takový čudíček. No, tak ten dej doleva. Doleva, ten je naleva. No, a teď, teď zbáčky ten druhý červený. Je, zbáčky nejde. Mahinona, dělej to ty. Je to, ty jsi první tyčku. No, dobrý. Dobře ty. Je to normálně. Tím čudlíkem na tu druhou stranu. No a klíčkem doleva. Ještě ti svítí. Ještě ti svítí světlo. Už ne. Už ne. Klíčkem doleva. Já si udělám řičák. Klíčkem doleva. No. Klíčkem doleva. Hej, klíčkem. Klíčkem doleva. Hej, jak se o tom držíš, ale? Jak se o tom... To musíš jet, že jo? Mě to nešlo, nešlo jenom dát tamto. Já ti nebudu říkat, co máš dělat, ty se tady roztekáš. Zhoblu to, bože. Myslíš do trávy? Co? Myslíš do trávy? Do stromu, ty pady jde do té tyčky před tebou. Ne, ne. Jak ti jet? Do jaký tyčky? Tamhle, do ty trubky. A máš vyplej benzín stejná. Tam je jenom nikdy. Že mám vyplý? Benzín. A neumí, ty neumíš řadit, bo. Umím řadit, dvě řadička. Řadička. Řadička.